Péro, dámy a pánové, já jsem tam z týmu Funny Fighters a toto je soutěž. Ano, slyšíte dobře, první soutěž. Nebo druhá soutěž? První soutěž. V této soutěži se bude hrát o hru Dota 2. Můžete ji vidět na vašem videu. Prostě tam bude teďka celou dobu. Soutěž bude probíhat tak, že v mém první videu ze hry Dota 2 bude prostě slovo kdykoliv, klidně na začátku, klidně na konci, někde uprostřed, klidně tam prostě bude v popisu třeba, jo, to je jedno. Prostě někde v tom videu blikne slovo. Prostě blikne, nebojte, bude to vidět, prostě blik a bude to. A kdo to slovo vidí první, ne první, ale kdo bude tak ochotnej a napíše to zpráv na Funny Fighters, chci hrát o Dotu 2, mezera, dvojtečka, mezera, slovo. Kdo to napíše první, s tím se domluvím, udělám vyhlášení soutěže a pošlu mu na Steam hru Dotu 2. Nebojte se, v průběhu našeho let's playování a natáčení udělám další soutěže, protože jich mám na Steamu opravdu hodně. Takže přeju vám hodně štěstí a nebojte se, první video ze hry Dota 2 ode mě, možná i Dudu, bude brzy. Zatím se mějte, přeju hodně štěstí. Čaute.